Z mé zkušenosti, pokud se zkrátka ESG vysvětlí a ukáže se, že to jsou tři logické pilíře, které souvisí s každou strategií firmy, tak většinou ty velké to už dělají, protože je to nařízeno různými směrnicemi a ty malé to dělají samozřejmě, protože je to součást jejich podnikání. Pečovat o životní prostředí, tím pádem snižovat zdroje energetické, materiálové, je něco, co šetří i finance. Péče o lidi je základ k tomu, aby zůstávali zaměstnanci loajální a měli neustále dostatek pracovní síly a řízení firmy tak, aby byla prospěšná i ve světě krizí, je samozřejmost k těm všem předchozím pilířům. Takže z mé zkušenosti, pokud to rozumíme tomu, o čem mluvíme, tak nikdo není proti. Udržitelnost je rovnováha. Rovnováha mezi zájmy společnosti, ekologií a ekonomikou. Jakmile začneme se někam vychylovat, tak ta budova, projekt, cokoliv nebude udržitelné, protože dlouhodobě se ukáže, že někam kulhá. A pokud nebude na to peníze, nebude fungovat ekonomicky, nevznikne nebo prostě zkrachuje. Pokud to bude náročné z hlediska environmentu, tak samozřejmě lidi to nebudou podporovat. Prostě nezíská se na to ani financování. Takže je to prostě rovnováha. Pro mě udržitelnost je rovnováha mezi všemi zájmy. Pro mě jako pro energetika to znamená, abychom měli energetiku, která je bezpečná, soběstačná pro celou tuhle zemi, aby byla ekonomická, to znamená jak dostupná pro naše klienty a zároveň také ekonomické, abychom mohli podnikat. No a v neposlední řadě, abychom snižovali uhlíkovou stopu, což musím, že se teďka velmi rychle a razantně děje. S čím mají firmy problém, je uvědomit si, že jejich činnost životní prostředí ovlivňuje. A pokud dělají něco intuitivně, tak je to samozřejmě dobře. Ale zároveň platí, že cíleně zaměřená činnost na snižování dopadu na životní prostředí je vždycky efektivnější než ta intuitivní.